V 90. letech se objevil zajímavý příběh a jmenoval se Bahna. Bahna Rokycany nebo Bahna u Rokycan. A tam jsem měl možnost se svést s BVPčkem. Bojové vozidlo pěchoty. Tenkrát moc jich soukromí nebylo, ale přece jenom první kousky už se dostávaly mezi soukromníky. A já jsem se svést s BVPčkem. Takzvaně láska na první dotek, láska na první jízdu. A dlouho jsem scháněl, zaprvé šetřil, scháněl, koupil jsem si BVP. Bydlel jsem v Kralupech, jezdil jsem v Kralupech, ale jezdit po pozemcích, které nejsou vaše, tak přináší obrovský úskalí, to znamená narážíte na stížnosti a tak dále. Takže začal jsem hledat a pátrat, kde bychom se mohli vozit s BVPčkem, kde by si člověk mohl užívat přírody a krásy jízdy BVP krajinou. Koupil jsem si 46 hektarů tankodromu a měl jsem najednou prostor, kde můžu jezdit. Zde jsem jenom odložil BVPčko tady lehce zahálo, protože nebylo moc času, hodně se podnikalo a 2x, 3x za rok se člověk došel svést s BVPčkem na vlastní zahrádku. Začátek bylo jedno BVPčko a když máte BVPčko, nemáte kde jezdit, jdete a koupíte si tankodrom. Byla to ta doba. Dneska už byste asi neměl šanci si tankodrom koupit, protože přece jenom cena pozemků stoupla a už se nenabízí tak rozsáhlé lokality, jako byla tenkrát možnost si koupit. Když jsem měl BVPčko a měl jsem tankodrom, tak k tomu už automaticky přichází ta technika. No, když máte tankodrom, tak přece musíte mít tank, že? Takže vlastně dneska jsme v tom, že máme tady dneska 5 těžkých tanků a řádově 8 BVPček a protiletadlovou obranu, to znamená protiletadlový systém Kruk, Kubu a další takové ty hračky jako OT-64 a Tatru 813 Kolos a historickou Tatru 128 a prostě takové ty hračky, které patří na tankodrom. To, že vlastně dneska se dá říct, že tankodrom začíná fungovat i komerčně, je vlastně nutnost, protože nemůžeme jenom ekonomicky, nejsme miliardáři, kteří by si mohli dovolit držet tankodrom jenom pro svou zábavu a udržovat techniku pouze pro svou zábavu. Vlastně k tomu je ten doplněk, že vlastně dneska i komerčně se dá tato technika využívat a nám dělá radost to, že můžeme někoho svést a současně on nám může přispět na náš provoz a na naší zábavu.
taková návštěva, která se chce nechat svést, vám zaplatí de facto palivo pro ten tank, protože poté, co ho nastartujete, tak lidi začnou přemýšlet a počítat a řeknete, ono to žere 100 na 100? A vy odpovíte, ne, to nežere 100 litrů na 100 kilometrů, to žere okolo 150 litrů na hodinu. Tankový den není práce jednotlivce. Tankový den je vlastně práce 300 účinkujících. Jo? 300 lidí dneska vlastně se tady snažilo něco dokázat, něco ukázat a hlavně to je taková ta radost, jako když vám někdo něco ukazuje a cítíte z něho, že ho to vlastně hrozně baví, tak z toho máte radost i vy. My jsme tady jezdili takovým tom velkým autě a nás jsme zastihli tu chvilku, kdy oni tady bojovali, jak jsme viděli. A bylo to dobrý, oni tady používali slepý náboje. Jsem koukal, jak vlastně jeli tam od tamtud tanky zdále a přijeli až k nim. Tady se pak začali po sobě střílet a vlastně vyhráli Američani, protože tady pak už přijeli jim posily zezadu a dosimli ty Japonci, s tím bojovali. Jdeme ven. Vystup. Ven. Kopie americké základny z Vietnamu, která je obsazená americkou armádou a pozdálí vlastně vidí číhající Vietkong. Jo, tam je ta zábava, tam je to pocit, mě to vlastně baví, že jo, jako samozřejmě úplně jinak si dáte, je to jednoduchý, jděte na pouť a kupte si tam párek, že jo. A když vás ten prodavač z toho stánku obsluhuje, tak se s ním nebudete úplně tak kamarádit, ale když přijdete do americké základny a tam vidíte bufet, který vlastně provozuje americká armáda a samozřejmě pocitově ty lidi se s tím neuvěřitelným způsobem baví, tak to je to, co vlastně se tady dá ukázat, my si vlastně tady hrajeme. To znamená, není tady důležitá ekonomika,
Je tady důležité ten pocit, že vlastně ta společnost 300 pořadatelů se dokáže dohodnout, každý je za něco zodpovědný. My se jako zabýváme už delší čas jakoby vietnamskou válkou a tomu, to k čemu patří, takže historie nás inspirovala. Je to základna, která skutečně existovala na centrální vrchovině, v Plejmi se to jmenovalo, jenom je teda zmenšená. No. Je to trojúhelník o straně 55 metrů, jako originálně mám pocit kolem 300 metrů na jedné straně, no. Takže je to fakt zmenšený. Točí se nás tady víceméně 70, ale ten úzký realizační tým je de facto 20 lidí, asi strop. No. Takových ty lidí opravdu makají, co jsou volné chvilky, co to jde. Tento tankodrom není záležitost jednoho člověka. Tento tankodrom může i nadále fungovat pouze tehdy, když bude okolo mě spousta lidí, kteří to budou dělat, nechci říkat s láskou, ale s radostí. A jenom tak můžeme dokázat předvést tankový den, předvést akce, které nikdo jinde nedokáže udělat a mít pak ve finále radost z toho, že se nám to všem společně povedlo. Je to jenom společná záležitost, je to akce, kde mí přátelé dokáží mě udělat obrovskou radost. Zahlásíme každou sobotu, neděli, vozíme lidi v Mirákulu, což je teda náš soused park, tak tam vozíme lidi s BVPčkem za 100 a máte to nejjednodušší svezení, že jo? Nemusíte vyhazovat přes agentury ne tisíce, ale hodně 100 korun a vlastně tady se svezete za běžnou, já bych řekl, jako takovou přátelskou cenu a je to nejjednodušší. V případě, že chcete oslavit sebe, nebo přijdete ve 3 lidech, že slavíte narozeniny a chcete si udělat takové svezení, pak se dostáváte do řádu 1000 korun, protože samozřejmě nastartovat BVPčko, vyjet s ním ven, prohřát motor, stojí už peníze. To znamená, že je to individuální akce, musí člověk počítat s cenou v řádu 1000 korun, řekněme 2–3 tisíce korun, a vlastně může mít program pro sebe a skupinu svých přátel, kde se vlastně svezou v terénu.